Dobré ráno, já děkuji za milé představení. Já tady 2,5 roku už pracuji pro společnost Microsoft, nicméně předtím jsem byl učitelem. Učil jsem dějepis a informatiku, takovou zvláštní kombinaci. A zároveň jsem teda měl počítačovou firmu, abych šel s pravdou ven, protože ten učitelský plat nebyl úplně nejlepší, tak jsem si potřeboval přivydělat. Nicméně většinou věcí, které já vám tady budu ukazovat, tak jsem z žáky sám vyzkoušel. No, když se podívám na to, co je mým cílem dneska, tak mám dva takové cíle. Za prvé vás trošku motivovat, vidím tady spoustu studentů, možná i většinu, tak to je ten jeden cíl. A ten druhý cíl je ukázat vám, řekněme, nějaké technologické zajímavosti. Ten svět se mění. Tohleto asi poznáváte, ten obrázek, to je volba papeže. Ne toho současného, ale toho minulého, Benedikta. Ale ta volba současného papeže, ta vypadala už dost jinak. Vypadala nějakým takovýmhle způsobem. A bylo to pár let, co mezi tím uběhlo a co se ta společnost proměnila a najednou všichni měli v ruce ty mobilní telefony, že jo? A když se František objevil na tom balkónu, tak všichni už zvedali a samozřejmě fotili. Jo, a tyhle ty velké změny přichází relativně náhle a opravdu stačí pár let na to, aby polovina planety dostala do ruky nějaké mobilní zařízení. Nicméně, možná několik z vás si řekne, jsou vždycky technologie přínosem. Tady ten obrázek za mnou to asi ilustruje docela jasně. Někdy se zahledíme do těch našich mobilních zařízení, místo toho, abychom se spolu povídali, abychom navazovali ty sociální kontakty, a tak člověk má tendenci říct, možná to s těma technologiema přeháníme, že jo? Měli bychom trošku ubrat ten plyn, jo? Trošku se vrátit k tomu, co bylo dřív. Pak se máme vrátit k tomu, co bylo dřív. Není ten svět vlastně trošku stejný, nebo možná úplně stejný, jenom prostě už v ruce nemáme tady noviny, ale máme v ruce teď ty mobilní telefony. Takže ono samozřejmě, to, jakým způsobem technologie používáme, je na nás, ale víceméně lidstvo zůstává tak nějak pořád stejné. Nicméně, ono to není jenom nějakých mobilních zařízeních. Jo, když se podíváte na to, jak se ten svět proměňuje, tak dneska vlastně největší společnost a taxi společnost, i když oni by se tomu asi bránili, že jo, tak nevlastní žádná auta. Jo, to je jenom jeden příklad. A největší poskytovatel vlastně filmů na světě nemá ani jedno kino. Jo. Největší poskytovatel nějaké sociální sítě nevytváří žádný obsah. A přitom víme, kolik tam toho obsahu je a sami ho aktivně vytváříme. Jo, 3 miliardy minut každý den s žádnou telefonní infrastrukturou. No a asi už jsme všichni se levně jednou ubytovali, tak ten poslední příklad, společnost, která poskytuje ubytování, ale přitom nevlastní žádné hotely, nemá žádné budovy. Jo, takže ten svět se nám mění před očima. A samozřejmě s ním se i mění i ty technologie. Už dávno to nevypadá jako vlevo. Vlastně současní studenti už to vůbec nebudou pamatovat. Tak, takhle to kdysi vypadalo. Jo? Už to tak nevypadá. Už je to jako ten obrázek napravo. Ale ty technologie, ono to samozřejmě není jenom o IT. Když se podíváme na to, a jak se ten svět proměňuje, tak vidíme, že nebývalým způsobem se ten svět automatizuje. Jo, ta robotizace proniká pořád dál a dál. Tohle je video, které asi před rokem proniklo českými zpravodajskými servery a mě nepřestává fascinovat. Já jsem ho viděl už asi 100krát, ale pořád bych vydržel se dívat na to, jak ten robot zdvihá tu cihlu a teď staví tu zeď, která je 7 metrů dlouhá, 2 metry vysoká a ten robot ji postaví asi za 40 minut. A my jsme se zvykli na spoustu věcí a na to, že dneska, když objednáváme zájezd, tak možná studenti už asi nebudou pamatovat, tak milé děti před, já nevím, třeba 10 lety, tak jsme chodili s
do takových kamenných, jak se tomu říká, kanceláří cestovních a tam byly takové krásné barevné katalogy a tam jsme si vybírali ten zájezd, kam teda pojedeme na tu dovolenou. Jo. To je ten starý svět. Jo. Dneska jdete na internet, tam se nějak naklikáte. Další příklad, nějaké ty řešce rychlého občerstvení, jak tam dneska objednáváte? No, buď jo, přes aplikaci, no, přijdete, nějak naťukáte si na to, na tom panelu. Jo. To už dneska pryč, jo. Jo, prostě ten svět, kde jste přišli k tomu mladíkovi, k té slečně, to znamená nějaké, a tam jste si objednávali, to znamená nějaké ty pracovní pozice zanikly, jsou pryč, už se nevrátí, ale nějaké vznikají a většinou jsou nějaké pracovní pozice, které souvisí právě s tou postupující automatizací. No, a to není něco, nad čím bychom se měli zoufat, to je naopak přece velká příležitost, že jo? Dneska máme všichni doma automatickou pračku a také nebědujeme na tom, jak kdysi statisíce pradlen a pradláčů, nebo abychom byli korektní, tak co s nima je, že jo? Prostě si našli nějakou jinou práci. No a když jsem se díval na to video, jak se teda tady staví ta zeď, tak jsem si říkal, mě to něco připomíná. Jo? A mě to připomínalo Minecraft, jo, tak vidím, že ano, máme tady nárůžové hráče Minecraftu, ale já teď budu mluvit o trošku jiném Minecraftu, o Minecraft Education Edition, to je speciální vzdělávací edici, kde můžete programovat, kde můžete tohohle toho agenta naprogramovat, aby něco udělal za vás, jo, aby třeba takhle nějak postavil nějakou zeď. To znamená, že to pak v tom Minecraftu není o tom, že vy máte tu myš a takhle zběsile klikáte a používáte teda pořád tu ruku, ale je to o tom, že si sednete, uvaříte si ten čaj nebo to kafe a promyslíte si, co by ten robot teda měl udělat, jak by to měl udělat, naprogramujete ho, takže nepoužíváte ruku, ale používáte hlavu. A to je přesně to, čeho my se snažíme dosáhnout. My se nesnažíme udělat ze studentů hráče, oni hráči jsou, a já mám doma tři malé kluky, takže to velmi dobře vím, ale snažíme se z těch hráčů udělat studenty. To znamená, snažíme se vzít tu technologii a ukázat jim, že ji můžou používat i k tomu, k něčemu, aby se něco nového naučili. Pojďme se teď podívat na to, jakým způsobem právě třeba v tom Minecraftu můžete ta výuka toho programování vypadat. Máte rádi kuřata? Tak já to beru teda, že jakože jo. Nebudou teda pečená, ale budou nám létat téměř až do pusy. No a ale aby se tak stalo, tak my je budeme muset naprogramovat. A všimněte si, jsem přímo v tom Minecraftu, jenom jsem zmášnul Cčko na klávesnici, tedy jako kód, jako kódovat, a budu teda potřebovat si naprogramovat tady nějaká ta kuřata. No tak já si takhle kliknu, že teda když do chatu napíšu, co třeba kuře, tak se mi tady vytvoří to kuře a vytvoří se mi tady na nějakých souřadnicích. To máme, že jo, osu XYZ. Víte, kdo tohle to vymyslel? Kdo to vymyslel? Ty souřadnice. Jeden filozof, matematik. Nikdo neví. René Descartes přeci v novověku, jo, a to je geniální myšlenka, mě to pořád přestává fascinovat. Tři čísla, abyste definovali polohu objektu v nějakém 3D prostoru, to je geniální. Takže tohle je osa epsilon, to znamená, to kuře se vytvoří tady 10 bloků nade mnou. Jo, a všimněte si, já si v podstatě pořád hraju, jo, já jsem pořád v té hře, jo, je to opravdu Minecraft, tak jak ho znáte, tak jak jsme ho všichni hráli. No a teď teda zmáčknu téčko, napíšu kuře, a mrknu se nahoru, snad tam bude, jo, je tam. Už nám tady přistálo. No ale já jsem vám slíbil těch kuřat hodně, že jo. Tak já jsem teda učil na základní škole a tam jsem se jich vždycky ptal, jestli, jo, to je to kuře. A tam jsem se jich vždycky ptal, a co když teď budu chtít teda víc těch kuřat? Jo, jak na to? A teď oni, co myslíte, že mi říkali? No, někdo říkal cyklus, ale to oni neřeknou. Oni řeknou, no tak tam přidejte další řádek, pane učiteli, že jo? Tak já jsem tam přidával ty řádky, no a pak jsem, že jo, už jsem je měl, jo? Pak jsem jim se jich zeptal, no a jak teď, když tam budu chtít dát 200 těch kuřat? A najednou ticho, že jo? Jo, asi to nebude tak v tom programování, že tam budu přidávat 200 řádků. A to je ta krása toho programování, že já můžu najednou víceméně vytvářet něco, co bych normálně nikdy nevytvořil. Takže já tady řeknu opakovat, tak kolik jich tam dáme? 300.
A komu tím prospějete? Tak dobře, zkusíme 300. Tak, kuřata zatím žádná, tak to zkusíme. Kuře, a už tam jsou, jo, tak. Sliboval jsem vám hodně kuřat a hodně kuřat nám sem teď přistane. Si musím dát pozor na vodu, jen by se jinak utopili chudinky, tak super. Jo, teď samozřejmě je to nějaký příklad, kdybych si s tím chtěl hrát, tak si udělám nějakou farmu, která bude samoobslužná, udržitelný rozvoj a tak dále. Jo, ale je to hezký příklad toho, jak přímo v Minecraftu takhle můžu programovat. Mimochodem, když ten tutoriál takhle dokončím, tak abyste si nemysleli, že se jedná jenom o něco, co je pro nějaký první stupeň, možná druhý stupeň, tak já si můžu připnout normálně do JavaScriptu a programovat přímo v Minecraftu syntaxí. No, úplně v pohodě. Tak, ale abyste neodešli s tím, že teda Minecraft je jenom o programování, a ne o žádném dalším předmětu. On je totiž skoro o všech předmětech, jo? Respektive ta Education Edition, ať jsme přesní. Tak, já si tady dám třeba chemii. Tak, zahrajeme si chemii. Měli jste rádi chemii na škole? Ne? Ano, někdo, jo? Spíš ne. Dobře. Já teď marně vzpomínám. Asi jak co jsem měl rád. No ale každopádně, když bych tu chemii měl takhle v Minecraftu, asi ne každou hodinu, že jo, ale občas na nějaké téma, tak by mě asi bavila o dost víc. Podívejte, já tady mám nějaký speciální nástroj. Je to nástroj pro tvorbu prvků, ve kterém já si ty prvky můžu vytvářet. Co je nejrozšířenější prvek ve vesmíru? Vodík, jasně. Kolik protonů? Kolik elektronů? Jeden, super. Ještě tam můžu přidat nějaké neutrony, že ho, kdybych chtěl. A vidíte, já ho vytvořím, ale nejenom, že ho vytvořím, já se ho můžu vzít, takhle se ho dá do svého inventáře a nějakým způsobem s ním pracovat. Tak trošku popojedem. Co je tohle za prvek? To už je těžší, to už je sodík. Jo, já teď dělám jako chytrýho, ale taky bych to asi nedal. Tak, ale ukazuju vám to proto, že vy tam vlastně rovnou vidíte nějaký model toho atomu. Je to model, že jo, nejsou tam skutečně nějaké červené kuličky, ale už samozřejmě můžu nad tím vysvětlovat, jak ten atom funguje. Samozřejmě tohle je to první, co začnou dělat žáci. Jo, začnou tam klikat co nejvíc, že jo, těch kuliček, aby tam bylo, jo, co nejvíc elektronů, protonů a tak dál. No, ale pak jsou zklamaní. Ono to žádný ten prvek nevytváří. Jo. A teď samozřejmě, já kdybych učil chemii, jako jsem ji naučil, tak pro mě tohle to by byla nahrávka na smeč. Jo. A teď najednou mám něco, co ty žáci chtějí. Oni chtějí vědět, proč tam sakra nemůžou ten prvek vytvořit. Jo. A já bych jim to teď mohl začít vysvětlovat, jak to teda v tom atomu funguje, jo, že tam jsou nějaké že jo, ty vazby a nějaká ta znamínka plus minus a tak dál. Jo, takže takhle jednoduše já můžu vytvářet prvky, ale samozřejmě není to jenom o prvcích, je to i o sloučeninách. Já si tady struhli s dovolením rychle vezmu pár prvků, už je tady mám vytvořené a tady je nástroj pro tvorbu sloučenin. Tak vezmeme to na další level, typnul by si někdo, to je těžké tohle. Odstan sodný, téměř, jo, těsně vedle. Tak, já už vím, že budu potřebovat 4, protože, a takhle bych vlastně tu hodinu klidně mohl začít, já budu chtít vytvořit, pozor, ledovou bombu. Tak, tady se nám studenti smějí a oni se smějí, protože vědí, že žádná ledová bomba neexistuje. A když se podívám do inventáře, tak v Minecraftu není žádná ledová bomba normálně. Jo. Jediná možnost, jak se dostat k ledové bombě, je skrze chemii. Skrze to, že se to naučím, jak to funguje, budu se s tím hrát a pak si teda tu ledovou bombu můžu vytvořit. Ale tady nějaká připravená, žádná připravená prostě není. Takže já už vím, že potřebuju 4 odstany sodné. Mám to tam mimochodem nahoře napsané na tabuli. Tak, sledujte animaci, která se nám za chvilku rozeběhne. Super, kombinovat. Tak, to je ona. Už je tady ledová bomba. Tak, a co máme dělat? Máme jít teda tady okolo Ireny na dvorek a máme tu ledovou bombu vyzkoušet na tom dvorku. Tak já začnu pálit ten napětí. Bum, podívejte.
Tak, to je úžasný. Takhle můžete vytvářet plochu, po které se můžete takhle krásně následně projít. Jo? Když tam máte tekoucí vodu, vodopád, tak takhle pěkně zmrazíte a ta voda se vám takhle krásně rozteče, takže to celý zatopíte, je to skvělý. Tak, mimochodem, je tohleto led? Je tohleto zmražená voda? Zase budu dělat chytrýho, ale našel jsem si to na Wikipedii, já jsem měl chemii naposledy na gymnáziu arabská, takže tohleto bych fakt nedal. Ne, to je ten octan sodný, on totiž, když ho hodíte do vody, tak on krystalizuje a vytváří tu pevnou vrstvu. Jo. Takže vy vlastně chodíte potom s krystalizovaným octanu sodném. A říkám vám to proto, že vlastně všechny ty pokusy, které tady v tom Minecraftu máte, tak jsou založené na nějakém reálném základu. Není tady nic jako vymyšleného, co by v tom skutečném světě neplatilo. Těch pokusů tady desítky. A samozřejmě tohle je jenom nějaký tutoriál, vy si to můžete dát kamkoliv, jo? Včetně toho, že třeba tady je nějaký reduktor látek, takže kdybyste se naopak chtěli podívat, z čeho se třeba skládá tady blok trávy, jo? Nebo belík lávy, tak si dáte reduktor látek a ta badatelská metoda, že jo? Podívejte se. Uhlík, co bych asi řekl, kyslík, jasně dusík, fosfor, tak to bych asi už nedal, jo? Nebo belík lávy. Tak, tady už je toho víc, kyslík, křemík, hliník, železo. A teď bychom se samozřejmě mohli ptát a bavit o tom, bude každá láva vypadat takhle, když to magma jde nahoru a bere sebou ty horniny, že jo? Nebo to bude vždycky vypadat trošku jinak. Jo, a už bychom se o tom nějak na té hodině společně bavili. Takže takhle může dneska vypadat ta moderní výuka založená na nějaké gamifikaci, založená na nástrojích, které vlastně my dobře známe, nebo žáci dobře znají, ale využívají především k nějakému hraní. Ale můžou je přitom využívat i takhle pro vzdělávací účely. Já teď zobrazím jednu fotku, kterou starší ročníky asi poznají, zejména pokud mají co dočinění s IT. A pro ty mladší budu muset trošku vysvětlit. Jo. Tohle je fotka, kterou já jsem viděl ještě v historických časech internetu. A když ještě ta fotka se zobrazovala, jako, protože jste viděli takové kostičky, jo, teprve časem pak bylo méně těch kostiček, pak se jako zobrazil ten obrázek. A ta fotka většinou měla takový krásný nadpis Brutální pařba informatiků. Jo, někdy to bylo brutální pařba katedry aplikovaných věd. A jo, ta pařba je opravdu brutální. A já vám to ukazuju z jednoho důvodu. Ono na té naší cestě osvojování si těch, řekněme, dovedností v IT nás hold může potkat i občas takový ten jako výsměch, že jsme takový ti geeci, že jo. A já jsem taky byl takový ten kluk od těch počítačů, že jo, v té třídě, jo, tak nevím, jestli jsem nosil úplně tyhle ty vzorované svetry, ale je důležité, aby nás to neodradilo, jo. Tohle to ve skutečnosti nebyla brutální pařba informatiků, byla to nějaká matematická olympiáda, která se konala v roce 97 v Polsku u českých a slovenských hranic. A ty čtyři polský kluci, kteří byli tak dlouho vysmívaní, v Polsku se jim říkalo, jak to bylo, světrová čtvorka, ano, světrová čtvorka, jo, jako světrovská čtyřka, tak všichni čtyři se nakonec dostali na prestižní univerzity, všichni čtyři se dostali nakonec mimo Polsko. A ten nenápadný chlapec, ten jediný teda bezbrýlí vzadu, to je Tomek, kterého si můžete najít na LinkedInu, dneska dělá ve SpaceX a vysílá teda rakety do vesmíru. Jo. Já jsem mu dokonce psal na LinkedInu, že teda tady budeme mít tu konferenci, že o něm budu mluvit, ale teda neodpověděl. Asi zrovna vysílá zase nějakou raketu do vesmíru. Takže nezoufejte, možná se někdo teď směje vám, ale jednou se budete smát vy.
To bylo pro chlapce, jo, ale máme tady i spoustu děvčat a já teď budu mluvit o té dívce tady vpravo. Ta dívka se jmenuje Marie, má bratra, ten bratr byl velmi úspěšný v IT, dokonce vyhrál tady jednu soutěž někde na Havlíčkobrodsku a ta dívka víceméně byla ta, že jo, která si myslela, že to IT úplně pro ní není, protože to je taková ta klukovská, že jo, záležitost, jo, určitě ne pro holky. No ale pak se vydala na jednu letní školu, byla to letní škola, kterou jsme jako Microsoft zorganizovali, konala se před rokem v Aténách v srpnu, takže docela cool jako místo. Bylo mi líto všech těch kluků, kteří se tam nemohli dostat, protože to bylo jenom pro holky, ale my jsme to udělali záměrně, my jsme chtěli ty holky podpořit. Chtěli jsme říct, hele, IT to není jenom klukovská záležitost, jo? Holky mají taky co k IT říct. No, tak jsme je pozvali, tohle je fotka z ruzinského letiště, kdy teda holky vyráží. No a ta Marie tam se učila, jak funguje teda umělá inteligence, jo, jak funguje Azure Machine Learning a všechny tyhle ty další věci. A když se vrátila, tak v podstatě jako velmi, velmi náhodou narazila na tuhletu paní doktorku. Paní doktorka z Lipšice nad Vltavou a když se tak jako bavili formálně, protože oni se znali už z dřívejška, tak ta doktorka říkala, jo, všechno fajn, jenom prostě my tady pořád řešíme nějaký hovory, nějaký dotazy, že jo, se sestřičkou neděláme skoro nic jiného, jo, potřebuju potravinářský průkaz, potřebuju očkovací průkaz, jo, kdy máte otevírací dobu, jo, a tak dále. No a ona si řekla, že se to naučila v těch Aténách, co kdybych já té paní doktorce vytvořila chatbota. Jo, a všechny takové ty základní otázky, které se neustále dokola opakují a pořád na ně musí odpovídat, tak by všechno obstaral ten chatbot. No, naprogramovala ho v Microsoft Azure, propojila to s Facebookem a následně vytvořila chatbota. A dneska, když ta paní doktorka odpovídá, tak ono to vypadá jako, že odpovídá ona, ale přitom za ní odpovídá technologie. Jo, není. A ona samozřejmě se může věnovat těm pacientům. A tohle byla, prosím vás, holka, které bylo 16 let, dneska je 17. Jo, takže ta představa, že umělá inteligence, že je to něco, co můžou využívat až nějací jako top experti, tak to je úplně stesná, protože dneska ty technologie jsou opravdu velmi, velmi dostupné. Jo, mimochodem, kdybyste si to chtěli vyzkoušet, tak dejte normálně na Facebooku nebo se najděte na webu toho chatbota, je to plně k dispozici. Jo, a to děvče se teda nakonec dočkalo to své ceny, takže ten další rok, když ona tam přišla na tu soutěž s tím chatbotem, tak už ona vyhrála tu cenu. A teď, když jsme u studentů, tak ještě jedna nabídka. Teď budu mluvit teda speciálně ke studentům Unicorn College. Máme tady nabídku internshipu pro studenty druhého a třetího ročníku. Pokud byste měli zájem ten internship udělat u nás, přímo u Microsoftu, tak se ozvěte, v lednu bude vlastně nějaká informační přednáška o tom a můžete kontaktovat pana Beránka nebo pana Francouzského a se budeme těšit, že se třeba na jaře v dalším roce u nás v Microsoftu uvidíme. To bylo o studentech, ale já vím, že je tady řada učitelů. A nebojte se, nepřijdete zkrátka, protože i my pro učitele máme spoustu zajímavých věcí. Máme pro vás speciální program, který má trošku teda další název, Microsoft Innovative Educator, a ještě tam expert. A když se stanete součástí tohoto programu, tak s náma zažijete všechno možné a nemožné. Děláme webináře, víkendovky, můžete se s náma podívat na roadshow po celé republice a jednou za rok my vybíráme několik z těch inovativních učitelů, aby se podívali na globální setkání učitelů, které se koná na zajímavých místech. Letos je to v Austrálii, tohle to je minulý rok, je to Singapur. Já osobně ještě v roli učitele jsem byl
také na tom globálním setkání učitelů. Byl jsem v Redmondu a je to takový ten zážitek, který vás opravdu jako posune dál mílovými kroky. A mimochodem, my občas máme tendenci si tak jako říkat, že jak jsme na tom špatně ve srovnání teda s těmi dalšími zeměmi, a když pak přijedete na takovouhle velkou událost a vidíte tam to porovnání s těmi ostatními zeměmi a srovnáváte ty vaše projekty s těmi dalšími projekty, tak vlastně zjistíte, že na tom zdaleka tak špatně, jak si někdy říkáme, nejsme. Takže to je ten náš program Microsoft Innovative Educator Expert. Zároveň, i když nejste součástí tohoto programu, tak vás srdečně zveme na naší letní školu moderních učitelů, která se koná v krásném prostředí Bílých Karpat. Máme tam plno workshopů, přednášek, je to především o síťování s těmi dalšími pedagogy a to nejdůležitější, je to wellness hotel, jo, kde je bazén, výhřivka, masáže a tak dále. Takže budeme rádi, když se s někým z vás dál potkáme. Tak, trošku odskočíme a podíváme se teď na školu, na to, co můžeme teda ve škole používat. Vy všichni znáte Skype, ale ne asi všichni víte o tom, že Skype jde používat jakožto výukový nástroj, no, jakožto nástroj, pomocí kterého já můžu svoje vyučování udělat mnohem zajímavějším. A to pomocí aktivity Mystery Skype, kdy já volám nějaké třídě, nebo pomocí rozhovoru se zajímavou osobností, nebo naposledy udělám si takzvaný virtuální výlet. No, já jsem, co se týče virtuálního výletu, tak jsem se podíval takhle na Antarktidu, což bylo úplně super, tam byla nějaká polární stanice a ten člověk s tou naší třídou chodil s nějakým satelitním telefonem a ukazoval nám, jak tam jede. A bylo to jenom pro nás, jo? To nebylo nějaký jako jenom záznam. My jsme se mohli živě ptát na to, jak to tam probíhá. Ale abych vám ukázal, jak může fungovat ten Mystery Skype, tak mám tady pro vás připravenou ukázku. A mimochodem uvidíte mě tam ještě v roli učitele, když budete pozorní. A je to právě ten Skype in the Classroom, ten Mystery Skype, kdy vyvoláte nějaké další třídě. Tak doufám, že se podaří. Už. Nová metoda výuky pro základní školy. V Praze byl oficiálně představen projekt Skype in the Classroom. Žákům umožní spojit se svými vrstevníky kdekoliv na světě. Komunikace se odehrává prostřednictvím hry. Studenti musí navzájem uhádnout, ze které země pocházejí. Devátá třída Davidské školy a stejně staří žáci z neznámé země. Přes Skype se setkávají poprvé v životě. Informace o sobě nemají. Did you have colonialism in your country? Yes, we have. Úkol je jasný. Sérií otázek se dopátrat, odkud druhá třída je. Is there a poisonous animals like spiders or snakes? Yes, they are. Během pátrání studenti používají mapu a tablety. Kromě angličtiny tak procvičí i zeměpis. Uhádnout zemi zabere třídám necelou půl hodinu. We are from Slovenia. Tím ale skypování s třídou ze Slovenska nekončí. Posláním programu Skype in the Classroom je taky poznat cizí kultury a tak dojde třeba i na národní hymny. A co jste se dozvěděli během té dnešní hodiny, kdy jste byli spojeni přes Skype? Tak nějaké zajímavosti vlastně o těch lidech, jak se vlastně v jejich zemi mají. How do you like this project? I like it very much. It's very funny and interesting. Projekt Skype in the Classroom nabízí skoro neomezené možnosti. O tom se nedávno přesvědčili studenti Pražské průmyslovky. Spojili se s podmořskou laboratoří Aquarius, 20 metrů pod hladinou nedaleko Floridy. Do projektu Skype in the Classroom už se zapojilo přes 90 000 učitelů, kteří zastupují 200 zemí světa. Školy, které mají zájem je následovat, se můžou jednoduše registrovat na oficiálních internetových stránkách. Kateřina Poláková, Česká televize. Takže takhle může vypadat ten Mystery Skype. Přichází to jako skvělý zážitky. Jo, mimochodem, oni vyhráli tenkrát, oni to uhodli dřív, ale jenom proto, že jsme se zeptali, jestli jsou z Balkánu a oni řekli, že ne. Jo, tak nechtěli být Slovenci z Balkánu. Jo. Ale to nás mátlo, takže my jsme pak hledali někde úplně jinde a oni teda byli jako první. Když jsme takhle skypovali s jeho Africkou republikou, tak tam to zase bylo o tom, že jsme se pak bavili, jak dlouho máte prázdniny a my, když jsme jim řekli, že máme teda 2 měsíce prázdnin v létě, tak to vyvolalo téměř revoluci na druhé straně.
že oni jako nic takového nemají, že jo? Jednak to mají jako obráceně, ale i tak mají těch prázdnin mnohem, mnohem méně. Jo? Takže to přináší fakt jako takové moc pěkné zážitky. A na konci toho roku to byly vlastně jedny jako z nejkrásnějších vzpomínek, které jsem vždycky za ten školní rok měl. No, když už jsme byli u těch škol, tak já teď poprosím přepnout zpátky na prezentaci. Tak se pojďme podívat na to, jak už dneska to v nějaké škole může vypadat. Já jsem velice rád, že naše gymnázium spolupracuje se společností Microsoft už pátým rokem. Naši studenti mají možnost vyjíždět na zahraniční stáže, máme aktualizovaný software, využíváme cloudové služby Microsoftu. Seznamte se s uceleným řešením Microsoft 365. Balíček Microsoft 365 je jedinečné řešení, které v sobě obsahuje robustní operační systém Windows, produktivní aplikace Office, nástroje pro gamifikaci výuky Minecraft a bezpečnostní řešení Intune. Pojďme se podívat na to, jak Microsoft 365 využívají na gymnáziu v Českých Budějovicích. My jsme relativně velké gymnázium, máme téměř 500 studentů a více jak 70 zaměstnanců. A pro tak velké uskupení potřebujeme účinné nástroje komunikace. Na naší škole máme zhruba 180 zařízení, dvě učebny informatiky, každá třída má svůj počítač, každý učitel má svůj počítač. Na všech těchto zařízeních běží operační systém Windows 10 a kancelářský balík Microsoft Office. Moderní operační systém Windows 10 vám přináší mnoho nových funkcí, jako je například malování 3D nebo nový nástroj pro tvorbu a střih videa. Minecraft Education Edition je speciální verze populární hry, kterou můžete využít ve škole. Nejen k výuce programování, ale i při hodinách chemie, fyziky, biologie či cizích jazyků. Na dnešní hodině informatiky jsme pomocí aplikace Code Connection for Minecraft programovali agenta, aby nám zjistil hloubku jezera. Minecraft Education Edition jsme zařadili do hodin informatiky, protože děti tuto hru milují a není nic jednoduššího, než jít prostředí, které oni mají rádi a převést ho do nějaké výukové platformy. 3D malování mě baví kvůli tomu, že si vlastně ty objekty můžu různě natáčet a vidět z jiné perspektivy než 2D. Naučila jsem své spolužáky, jak si nakreslit 3D objekty a promítnout je do rozšířené reality. Kromě klasických počítačových stanic máme na škole také dvě mobilní tabletové učebny, které spravují pomocí nástroje Microsoft Intune. Díky aplikaci Intune můžu sledovat stav zařízení, jejich aktualizace a nastavovat různá omezení. Pomocí bezpečnostního řešení Intune je možné spravovat počítače, tablety, telefony, všech platform u vás ve škole. Zavedení Office 365 u nás na škole bylo poměrně jednoduché, jakož je služba cloudová. Na naší škole má každý žák svůj vlastní Office 365. Díky Office 365 můžu komunikovat se svými spolužáky i učiteli. Jsem ráda, že mi škola umožnila stáhnout si svůj Office balík do mého počítače. Office 365 rozšiřuje možnosti výuky a podporuje studenty v osvojování důležitých dovedností, jako je spolupráce, komunikace a kreativita. Už několik let na našem gymnáziu využíváme cloudové služby Office 365 a od nového školního roku aktuálně využíváme zcela nový produkt Microsoft Teams. My jsme Teamsy u nás na gymnáziu od začátku tohoto školního roku zařadili velice rychle a odezva od mých kolegyň a kolegů byla velice pozitivní. Je to pro nás takový nově vytvořený sdílený prostor, to znamená, že já mým kolegyním a kolegům nasdílím nějaký soubor a oni na něm potom nezávisle na sobě už dál pracují. Aplikaci Teams obvykle využívám ke komunikaci se žáky jako s celou třídou. Domlouvám se s nimi na termíny písemek, ukládám jim tam opakovací testy nebo pracovní listy. Microsoft Teams je nový nástroj pro komunikaci a spolupráci ve třídě a ve škole. Umožňuje zadávat známky, spolupracovat na projektech či spolu komunikovat mezi rodiči, učiteli a studenty. Takže takové jsou Office 365 s tou řadou těch nástrojů, které můžou učitelům pomoci k tomu zatraktivnit tu výuku, efektivně komunikovat se žáky, právě třeba pomocí těch Teamsů, gamifikovat výuku v Minecraftu. A ještě můžou udělat jednu věc. Kdy jste vytvářeli svoji první prezentaci? Ruku na srdce. Teď mluvím teda ne ke studentům, ale spíš k nám starším. Kolik let zpátky? Jo, já jsem dospěl teda k šílenému číslu, já jsem dospěl k nějakým 20 letům, kdy jsem vytvořil svoji první prezentaci, někdy já nevím, v 15. Jo, a ty prezentace jsou mezi tím, že jo, docela podobné, jako moc se nezměnily. Ale přitom dneska máte těch možností, jak je ozvláštnit celou řadu. Jo, a
Jednou z nich jsou třeba takovýhle 3D modely. Něco, co dneska máte v PowerPointu normálně k dispozici a můžete tím ty svoje prezentace nějakým způsobem ozvláštnit. Jo. Já, když si vzpomenu na svou výuku zeměpisu, já jsem nikdy vlastně pořádně nepochopil, jak se ty sopky vytváří, jo? Proč to havajské jsou ostroví, takhle vypadá, že jo, jako jedna lajina, kdybych možná viděl ten obrázek, tak by mi to najednou bylo jasné až facka. Jak facka? Já jsem učil dějepis a dobře vím, že když Španělé a Portugalci připluli do Ameriky, tak se strašně divili, jaká je tam zima. Jo, protože když se podíváte, tak oni byli na stejné zemské délce, ale dopluli někam do Kanady a tam nebylo úplně jako v Portugalsku, že? Bylo tam trošku chladněji. No a ta odpověď tu vidíte tady, že? Golfský proud a to, že Evropa je oteplovaná, takže najednou prostě je to jasné a stačí jenom jeden pohled. A tyhle ty 3D objekty, jsou věc, kterou můžete prostě vzít a zakomponovat je do nějakých svých prezentací. Není to o tom, že byste museli znovu všechno vytvářet, ale jednoduše prostě vezmete a přidáte do nějakých svých už materiálů hotových, jo, kdybyste chtěli vidět, jak funguje srdce. A samozřejmě je to 3D model, já ho můžu různě natáčet, jo, abych pochopil, jak teda to srdce funguje. Něco techničtějšího pro chlapce i děvčata, tak jak funguje letecká turbína. No, nějakým takovýmhle způsobem. Takže takhle to vypadá. Pokud by vás zaujaly ty věci, které jsem vám říkal, které jsem vám vyprávěl, tak určitě můžete jít na stránku Office 365 pro školy CZ. Office 365 jsou pro školy v té základní variantě úplně zadarmo, takže budeme rádi, když je nasadíte. No a kdybyste hledali jednu jedinou adresu, kterou byste si měli odnést, tak je to akad.ms/školství. Tady můžete najít všechny informace o tom, co děláme, protože ten náš tým vzdělávací ve společnosti Microsoft je relativně velký. Můžete se s náma propojit na Facebooku, můžete samozřejmě napsat přímo mě. Já budu moc rád a moc rád se budu podílet na tom, jak vy tu digitální transformaci školství ve své vlastní škole provádíte, ať už z hlediska pedagogů nebo právě z hlediska vás, studentů. Takže díky moc a příjemný zbytek dopoledne.